dneska už jsou přístroje, které se používají. No a jaké přístroje používáš teda? Ji ukážu. Takže, dívej, máme toho několikéro, jo. Takže toto je třeba... A můžeme si tu něco odmerať? Alebo ty si teda vravel, že na těch cintorínoch toho... Tady nic moc... Nic moc k nám. Toto jsme tu vedla vlastně tvojho domu, takže tu je to všechno prečistené prostě. Jo, tak ono je to celý tady ty šlapanice jsou naše, jo. Jedině, že by tu něco přišlo so mnou. Jinak, když už jsme přitom, tak je možné, protože většinou je jakoby také všeobecnější přesvědčení, že se tyto paranormální aktivity dějí na nějakom místě, ano. A je možné, že si někdo teraz vezie so sebou něco a děje se mu to všade tam, kde je on? Může to být. Ale to je takzvané přetahování těch revenantů. Ale oni nejsou, že skočí na tebe. Ne, oni tě jenom doprovází. Oni tě budou doprovázet tak vždycky, protože neznají čas. Takže oni budou třeba ve vzdálenosti 10 metrů, 20 metrů od tebe. Když dojdou k tobě, tak je ti horko. Tak, teď se naladilo, vidíš? Ta modrá, co tam bliká, tak je něco hodně daleko od nás a už je to pryč. Vidíš to? Modří to jsou oni. Červení jsme my. Jo? Vidíš? To je takzvaný cross detektor, jo? Který vlastně detekuje změnu jak teplotní, tak změnu v elektromagnetickém poli. Jo? Tak. Teď je absolutní, dívej, absolutní klid. Jo, takže... A vlastně toto zaznamenává také té duše len těch mrtvých, lebo víme, že jsou aj různé jiné entity vysokovibračné. Jenom tady tyto. Jenom tady ty je to přímo na to nastavený. Jo? Takže toto je jeden takovejhle, vidíš, jakmile s tím pohnu, ale to je, že jsem s tím pohl, jo? S tím se nesmí hýbat. Musíš to nechat absolutně v klidu a teď, kdyby zablikala modrá, třeba vedle tebe. Já už mlčím. Dobré. Jo? No, pozdraví a hotovo. Hele, oni takhle. Mohli by se objevit tady ti, kteří neodešli, ale jsou zvědaví. Oni jsou zvědaví. Jo? Jsou zvědaví. Je tam ta pozornost na ní a to úplně přitahuje, že? To je... Ale já nikdy nedělám, díky respektu, nedělám na pietních místech komunikace, jo? Takže nechodím po hřbitovech, nebo nechodíme nikdo po hřbitovech, aby jsme vyvolávali duchy. To by se tu nám možno objavil zástup a mal by si prácu na dva roky, ne? Hlavně to, co teď tady bylo, tak to bene, co leží tamhle, je obřadní síň a je tam chladnicí. Aha. Víš? Že takže to ještě čaká na rozlučku. Někdo čerstvej. Ale jako z hrobu ne. Čerstvej. No, čerstvej. Čili ještě neuplynulo třeba těch 54 hodin do toho odchodu. Jo, a kdybychom se podívali třeba na nějaký parté nebo něco, jo, tak bychom zjistili i kdo. Ale to nechám být. Jo, takže tady máš. To je jeden, to je ten cross. Toto je ten spirit box. Jo? Takže tu by nám mohl porozprávat. Jo, to je ten spirit box, který tady si nastavíš ty milisekundy, vidíš 100 milisekund. Jo, na kameru to vidět nebude. A ozývají jako ahoj. V tým může buď ahoj, ale nemůže tam s tebou mluvit stylem, že by prostě takhle souvislé vyprávěl. To nejde, protože oni na to nemají energii. Jo, oni by potřebovali obrovské množství energie, aby to mohli nějakým způsobem tady toto z tebe prostě dostat. Dobre, jo? Tak to nebudeme asi komunikovat s nikým. Ne, nebudem, já je nechám v klidu. A i to vnitřně cítím, že mám nechat. Jo? Ono je to takový lákavý, jo? Že ti to říká něco, ale vždy to zkůl, vždy si promluv. Jo? Ale ono se to často hovorí, aj já například jsem se zajímala o telepatickou komunikaci so zvěratmi. No, ženy, které toto běžně, třeba v Americe je běžně toto jako zaměstnání animal communicator, tak oni třeba často komunikují s těmi zosnulými, to si často lidé jako želají, protože prostě těž tam potřebuje něco doriešiť. No a oni mají také pravidlo, teraz už se nepamätám, kolik je to hodin, ale je tam třeba týždeň, kdy po smrti oni absolutně nekomunikují. Oni povedali, že ta duša potřebuje nějakou energii na ten akoby tranzit alebo něco, kam vlastně. Takže je tam nějaké nepísané pravidlo, že až potom je možné znova obnovit tu komunikaci. Takže je to jako nějaký rešpekt, pokud tu máme někoho čerstvého, tak to vůbec by som, tiež by je som to určitě, rešpektovala. Je určitě, protože říkám, tamhle je obřadní síň a odsud to přišlo sem. Jo, takže ne, oni vždycky, když já nepřijdu, oni se hlásí sami.
Ale pokud je necháš klidu, tak řeknou, jo, jo, on je neodvede. Jo? To by musela požádat rodina. Jo? Když to požádá rodina, tak to Miller rád dělá. Jo? Takže toto je detektor elektromagnetického pole, takové už novodobé. Jo? Kde to měří jednak zátěž, takže zjistíš, jestli ten člověk, vidíš, tady je úplně klídek. Vidíš to? Tady není. Podívej, nula. Jo? Ani elektrický, a když zapnu mikrovlny, vidíš, tak tady je nějaký vysílač, tamhle nějaký, jo, že chytám mikrovlny záření, ale 0, podívej se, jo. A to zaznamenává i mobily, alebo také něco? Mobil máme na letadlo, jo, takže mobily to teď nechytá. Toto zaznamená mobilní telefon, jo, čili jakýkoliv SMS-ka ti přijde, mail ti přijde, všechno to zaznamená, jo. A teď oni přesto umí komunikovat. To znamená, když chceš, aby se projevili, tak oni ti to umí navýšit. Jako pulzem. Jo? Takže toto je i na, jako možný i s tím komunikovat. Jinak je to profesionální EMF metr, jo? Který normálně... A na čo teda používáte toto aj mimo tej komunikácie? Třeba zjistit, či tam nemají nějaké nevhodné energie. Jestli teda, tam, jestli nemá Wi-Fi u hlavy třeba, jo? Nebo jestli tam nemá... Nejhorší je, když máš křížení, že máš vodní proudy, které dělají infrazvuk a do toho máš elektromagnetické pole. Jo? No tak ten, pak je to na zbláznění a pak ty lidi si myslí, že tam vidí ducha. Jo? A poznáš to tak, že jeden to vidí, ale zbytek rodiny to nevnímá. A nejlepší identifikátor, entit, je kočka. Ano. Jo? Kočka, když je entita, tak levituje. Většinou na stropě. Najednou my jsme byli v baráku v Radimově na Slovensku, těsně za hranicema, a tam měli hrozně starý entity, ještě z dob, kdy se byli s Turkama. A stal se tam nějaké hrozné masakr a jejich dítě začalo malovat obrázek, prostě postavu, která má v ruce sekiru. Jo? A vedle toho jako krev a hlava, jo, útla a takové věci. A my jsme říkali, kde to bere, ne? Z jakého důvodu? A teď jsme šli na půdu a teď na té půdě tam komunikujeme a najednou kočárek dětské, takhle byl od nás, jo, tak 2 metry. A najednou při té komunikaci, co jsme dělali, ten kočárek popojil o 2 metry dál. Jo? Tak my jsme věděli, že tam někdo je. A jejich kočka... 2 měsíce, co se začaly ty aktivity, odmítla vstoupit do domu. Jo? A když jsme to odvedli, tak první, co bylo, tak Micina normálně přišla, lehla si do kuchyně na nejvyšší místo a spokojeně vrněla a pak přišla a otírala se mě o nohy, což je ten vděk, jako to poděkování. Dvakrát zamňančela a od té doby už chodila do domu pravidelně, jo. No a já právě, jak sledujem tých animal communicators, tak no, tam právě často o tých mačkách hovoria, toto asi bylo na ňu velké sousto, ale oni ty mačky vedia akoby trošku prečistit ten priestor sami a tým akoby, jak tam rozprávajú ty ženy, vlastně tým, jak oni vlastně pradú, tak oni vlastně vibrujú, že, a previbrovávajú, akoby očistujú ten priestor. Ano, takže... přesně tak. Protože kočka dělá frekvenci, vytváří vrněním. Ona když vrní, tak dělá 24 Hz. Ta frekvence za první léčivá. Jo, takže normálně se s nima dá léčit, dá si ju na klín, jo, teď ona ti léčí třeba kolena, jo, kdekoliv. Proto i kočka, když člověk třeba spí v posteli, tak si lehne na místo, kde ty to nejvíc potřebuješ. Jo? A oni jako jediné, ze zvířat jako jediní, umí identifikovat entity. Oni to mají jakoby v popisu. Ano, to je jejich job. Jejich job, roloha, přesně tak, jo. A pes ne. Ano. Pes za první nemá vidění, protože kočka je zajímavá, že vidí i vlnění elektromagnetického pole i ve dne. Nejenom v noci, ale pozor, v noci vidí do 2 metrů jenom. Lidi si myslí, že tady, kdy byla kočka v noci, tak vidí na druhý konec. Jo? Nevidí, to nejde. Jo? Ale má ten zrak uspůsobené, že ona roztáhne tu zornici úplně naplno, že využívá to zbytkové světlo. Jo? Takže je to trochu jako infra, kdyby viděla. Jo? A ona vnímá 4 barvy. Jo? Takže v noci vidí takový jakoby šedivým. Šedivým vidí. Jo?
No a entitu ve dne ona vidí vlnění vzduchu. Mm-hmm. Jo? Takže to na ní pozná. Člověk, když by se na ní díval, tak ona sklopí uši dole, což je jako výstraha, že něco je špatně. Naježí se úplně celá. A když je nejhůř, tak prskne. Začne prskat. Jo? To znamená, a buď je, jak říkáš správně, buď je vyžené, jo? Že se jí to povede je vyhnat. A nebo prostě kapituluje, to znamená jde na nejvyšší bod, což je strop. Už nějakého tigra možno. Vyskočí na strop, což jsem v životě se nevěřil, že kočka se udrží na stropě. A když jsem byl v Ostravě na jednom případě a viděl jsem kočku zaseklou normálně drápkama do toho, jo, protože tam byla nějaká ženská, co spáchala sebevraždu, jo, tak ta je chudáka tak vyděsila, že kočka zasekla a levitovala na stropě. Jo. A ty lidi, ona se vznášela, říkám, ne, ona byla zaseklá v tom stropě. Jo. Takže to je zvíře, který to dokáže nejenom identifikovat, ale, jak správně říkáš, i zahnat. Když je potřeba, ona umí čistit negativní jakoby prostor. Energie, když tam jsou, jo, tak je dokáže převibrovat na to pozitivní, protože co máš negativní, pozitivní? Je to o jontech. Jo? Když máš záporný jonty, tak jsou pozitivní vůči nám. Když máš kladný jonty, tak jsou negativní vůči nám. Jo? Negativně nabitý elektrody, částice. To znamená, když někde v uvozovkách straší, jsou paranormální aktivity, tak je tam velký nábytek, jakoby hodně tam přibyde kladných jontů a málo záporných. Takže já jsem třeba zjistil, že na metru prostě čtverečním, jo, bylo třeba 2000 kladných jontů. Jo? A zápornej bylo třeba 150. Jo? Po vykuřování, vysvěcení, jakoby vykropíš to svěcenou vodou, odvedení entit, nastane klid a najednou tam bylo 2000 třeba 100, ale zápornejch jontů. A to je natrvalo. Jo? Respektive to trvá tak dlouho ten stav, pokud někdo nepřijde a nezačne dělat ty kladný jonty, to znamená zloba, závist, nenávist, zášť, nízký vibrace, udělají kladný jonty, jo, potlačí tvorbu těch záporných. Jo, proto se dává první pomoc, vždycky lidi volají, ne, nám tady straší, tak říkám, tak podívejte se, jednoduchý. Vezmete sůl hrubou, buď mořskou nebo himalajskou, jakou máte. Jo, ona se blbě mořská zhání hrubá. Teď ji vezmete a posolíte kolem prahů u dveří a na parapety oken. A proč musí být hrubá? Protože ta jemná, kdyby použila klasickou kuchyňskou sůl, tak strašně rychle zvlhne. Protože logicky nasaje vlastně z toho vzduchu, tak je to technická věc. Jo. Málo kdo ví, že třeba svěcená voda obsahuje 20% mořské soli. Jo? Aha, to jsem nevěděl. Takže když věřící, když farář kropí věřící a některý slzí, tak to není díky hříchům. Že by je tížili hříchy a díky tomu, že je pálí opravdu ta sůl. Jo? Protože Jan Křtitel křtil Ježíše normálně v Jordánu a křtil ho obyčejnou vodou. Že jo? Ale s tou solí to má vyšší efekt. A ta liturgie musíš očistit nádobu, do které chceš tu vodu umístit, musíš očistit sůl, musíš očistit vodu pramenitou, pokud možno dneska pramenitou vodu, kde zeženeš, není to tak jednoduché, že vemeš, co je z vodovodu. No a pak děláš liturgii, to znamená, je to takzvaný vymítací obřad, který se dělá, to je prastarý obřad, jo, který se dělá, je v latině, a musíš ty latině to 7x přečíst za sebou. Jo? Když se ti to podaří, takže to máš 7, 7, 7. Všimni si. 14 a 7 je 21 a 2 a 1? 3. A co je 3? To je... Trojjedinost Boha je Otec, Syn a Duch Svatý. Jo? Neboli hmota, něco, co je náš vývoj, jo? A něco, co je Boží řád. Když bych to takhle vzal ze svého pohledu. Jo? A když to uděláš správně a s vírou srdcí, ze srdce, tak
se udělá takovej povlak na té vodě v té nádobě, se udělá úplně černý povlak, jak uhel. Jo? Mm-hmm. To jsou všechny negace, všechny nečistoty, co jsou v té vodě. Ty vemeš tu vodu, protřepeš to sedmkrát, dáš jakoby požehnání, o který si požádáš. Jo, stačí, že Pane Kriste, požehnej mě tuto vodu za tímto a tímto účelem, chci pomáhat s ní lidem. Necháš to 7 hodin a po 7 hodinách ta voda je úplně čistá. Jo? Úplně čistou vodu máš, svěcenou. Jo? A nemusíš, je zajímavý, nemusí to dělat jenom kněz. Jo? Ale musíš mít zametíno před svým vlastním prahem, že musíš mít čisto v mysli, v srdci a v duši. A takže zase ty tři, co? Že možno i v dome. Že ten dom je zanesený a robím to tam. Samozřejmě, ale jo. No a pak se dělá očista vykuřováním. Vykuřování, to je starobylá metoda, ale já nedoporučuji třeba lidem, vůbec nedoporučuji používat bílou šalvěj. Ano. To je čarodějnictví. Jo, to není liturgie. K liturgii patří kadidlo, jo, protože bylo jako jedním z darů, který přinesli mudrci, jo, jak se jim říkalo, 3 krály potom, tak přinesli vlastně k jeho narození. No a co je kadidlo? Já jsem si vždycky myslela, že to je právě mix různých bylin. Ne, kadidlo, ne, kadidlo není bylina, kadidlo je pryskyřice ze stromu. Tak jak máš borovicu, jo, tak ano, z kadidlovníku máš pryskyřici, která je jakoby poloskamenělá, jo. No a tu, když použiješ, zahřeješ na určitou teplotu, tak ona vlastně vytváří dým, jo, kterým se vykuřuje. Ale já osobně používám ještě sal, jo, to je z Nepálu, taky z nějakých stromů, jo, který obsahují pryskyřicu. A pak používám ještě kopál bílý. Jo. Takže zase, otec, syn, duch, všimni si. Jo. To stejný, a na té bílé šalvii je čo vlastně zlé, alebo proč to nedoporučuješ? Dívej, bílá šalvie patří do šamanismu a má navodit pocit jakoby halucinačního charakteru. Jo? Je to díky tujonu, protože obsahuje, o tom se nemluví, ona obsahuje tujon. A tujon je halucinogen. Takže ty vykouříš barák a máš duchu o to víc. Jo? Když tam máš revenanty, můžeš to udělat, když tam máš špatnou energii, aby se ujistila sama, že to je čistý. A když tam budeš mě ty, který tam zůstali, ty revenanty, ty entity, tak je akorát naštvou. Jo? Takže proto říkám, za ty leta, za těch 16 let, teprve co to děláme, tak můžu říct, že se nám osvědčuje kadidlo, sál, kopal. Kadidlo používám třeba z Etiopie, čistý, jo, který mám. A potom použiješ to vykuřování, to znamená, vykouří se celý prostor pod tím odvodu. Včetně všech účastníků je potřeba je očistit taky. Jo? Ten prostor, do toho patří lůžka, kde spí, takže prostě je to napřed tím vykuřováním a pak se udělá ještě svěcenou vodou. Takže než proběhneš třeba, já nevím, 2generační barák, tak máš třeba 2 hodiny místa ráno. Jenom tady tím, jo? Jenom tím obřadem. No a pak osoby, včetně sebe, musíš dělat očistu, protože když komunikuješ se záhrobím tady s nima, tak musíš udělat očistu. Nemůžeš se spolíhat, já jsem tak čistý, že se nemusím čistit. A v zápětí dostaneš takovou ťavku, že se nestačí divit, jo? Protože vždycky je potřeba udělat očista, to je pokora. Jo? Takže ne, já jsem mistr světa, to ne, v žádném případě. Pokora, úcta, to znamená i k sobě člověk musí mít úctu a pokoru máš božímu řádu, takže udělám to, co je dáno, tak je potřeba udělat. No já teda k té očistě musím povedat, že to teda treba robiť každodenně aj pre tých, čo pracují so živými, ano, protože vlastně my poberáme aj z tých živých různé, obzvlášť jsou to akoby velmi citlivé osoby, které takto to mají, takže já tiež dostávám také ty kapky, jako ty hovoríš, vlastně připomínky, že musím si to zase robiť. Je to aj pre ľudí, ktorí třeba cez video, že kopec ľudí ťa sleduje a vysiela tam různé, takže to je jako podle mě by to malo být vyučované v škole, každodenný rituál. Dřív to bylo takovým základem. Jo, očistou je vlastně to, že jakoby, jak se říká, že přijímáš Ducha Svatého, tak se tomu říká jako v křesťanství, ale nejenom tam.
Jo? Je znamení Otec, Syn a Duch Svatý. Znamení kříže neznamená to utrpení, jakoby vzpomínka, že Kristus trpěl za hříchy a tak, ale to je to vyrovnání se. To je taky očista tohle. Jo? A pak to pokání takový, protože jo, kněz ukládá pokání po zpovědi, když k němu přijde ten hříšník, ale teď mu vykecá všecko, co udělal. Jo, teď z něho spadne kámen a teď, aby se s tím srovnal, aby to nebylo jenom tak jako zadarmo, no tak, že jo, dostane prostě rozřešení ve formě něčeho, buď třeba několikrát očená, zdravá s Maria, různý modlitby a tak. To je v pořádku, protože on je nucen nad tím přemýšlet, aby to nedělal znova. Jo? Aby pak, když přijde k tomu přijímání, to máš přijměti to, jak se říká, to sestoupení toho ducha na tebe, jo? No ale jak to je v praxi, že jo? Vyjde ven z kostela a pomlouvá druhý a už zase řeší znova, jo? Takže může do další kolo, jako jo? Takže mělo by to být součástí každodenního života. Ráno, když člověk stane, tak pečuješ o tělo, to znamená, jak říká paní Ružičková, ještě tě neznám, ale umeju tě zrcadle, jo? Nebo druhá věc je prostě, jdu to tělo rozhýbu, jo, opláchnu se studenou vodou. Já říkám, chcete-li být zdraví, oplachujte se studenou vodou 7x, vždycky, každý den, jo, ráno. A proč to číslo 7 je také důležité? Ta sedmička, to je moje číslo, jo, a ta sedmička stejně jak 3. Ta sedmička mě tam vychází úplně jednoznačně, protože když ji dáš 3x za sebou, je to 3, je to ten Otec, Syn a Duch. Mm-hmm. Proto my máme tady v tým symbolu, jo, tady, 7, 7, 7, to je ochrana, to je i ochrana, jo. Tím vlastně jakoby si uvědomuješ tu podstatu toho božího řádu, jo, a Krista, přes kterýho to děláš, tady toto, protože jiné cesty není, jo, ono, i Ježíš to říkal, jo, říkal, jiné cesty není než skrze mě, jo, takže pokud chceš tady toto dělat, tak je potřeba, aby člověk měl tu víru, ale aby to nedělal z pozice ega. Mm-hmm. Jo? A neměly by být používány k tomu nějaký zaklínadla a takový, protože to už je druhá strana. Jo? I když někdo řekne, ne, to jsou staré knihy, ano. Mm-hmm. Ale když se nad tím zamyslí, tak vlastně se upisuje něčemu. Mm-hmm. Jo? Není tam svobodná vůle, ale je tam něco, že řeknu zaklínadlo a něco se stane. Ale stejně to zas o přání, protože i to zaklínadlo je přání, který vyslovíš, jo? A teď, když tomu věříš, no tak se ti to splní. Jo? Ale také zámery, já teda ráda pracujem so zámermi, protože si akoby tam dám, keď to také volné, tak to akoby prostě, lebo ano, vlastně není to zaklínadlo, ale už len to, že teda sa umývam tou vodou a viem, že to robím preto, aby som bola očistená, tak to je ten zámer, očistiť sa. Je ano, zámer, přesně hotovo, tak. Nič viac, očistiť zámer, viem. Tak, je to zámer, že dělají vlastně službu i pro sebe. Tam je potřeba začít, jo? Začít na sobě, pomoci sobě, abych mohl pomáhat druhým. V tom je ten základ. Jo? Já jsem se dostal 5x do blízkosti smrti třeba ve svém životě. Jo? Jsem si zažil blízko smrti, to znamená, byl jsem na tým druhým břehu, vždycky se dostal na kopaný mazej zpátky, ještě nenadešel tvůj čas. Jo? Ještě máš třeba poslední, co bylo, tak mazej učit. Jo, a to jsem měl takový zápal plic, že jsem myslel, že prostě už jsem skončil jakoby na tým světě, nebo jsem měl otravu, jo, botulínem, kterou jen tak nikdo nepřežije. Já jsem přežil. A taky chtěl jsem si to vyzkoušet, takže jsem reflektoval na to, že kamarád mě dovezl kozí salám, dovezl z kutu, jo, tehdy a já jsem moc žral, že jo? Já jsem si žral takové kus salámu kozího. No jo, jenomže bohužel on byl málo byl tepelně upravené, jo? No a tam byl největší výskyt tady ty podpaly, ty bakterie, jo? No a tak jsem si užil botulotoxin, užil jsem si i to, jak jsem se z toho mohl dostat, jo? Pomohly mě vysoké dávky jednak vitaminu C a dětka kořenáře
tým janová směs na imunitu a ostropetřecová na játra, to jsem smíchá, udal jsem takový, do toho jsem dal asi 3000 mg vitaminu C, takže plno kávovožiců, úplně 100 čepic, co jsem tam zamíchal do toho půl litra a to jsem na X vypil. Mm-hmm. A jenom si pamatuju, že to bylo, jak když startuješ motor, jo, nechce chytit, tak to se mnou vibrovalo, jo. No a pak to přešlo a zůstal mě ten věm, kdy jsem ležel a teďka kolem mě všichni běhali, jo, a chtěli volat, to jsem vnímal, že chcou volat jako pomoc, ale teď čekali, co bude a já jsem vždycky jenom jim naznačil, že ne. A teď jsem viděl sebe a teď mě bylo krásně a byl jsem jako prostě jak světlo, napřed světlo a potom světle pak byla něco jak příroda, krásná příroda, jo. No a tam jsem slyšel hlas, jo, který říká, ještě nenadešel tvůj čas, mazej zpátky a běž to učit, jo. Mm-hmm. A teď jsem se vrátil a teďka jsem necítil nohy, jo, mrtvěly mě nohy, mm-hmm. ruce, jo. Tady toto jsem měl, takový to strnutí, jak oni popisujou, jo, přitom, tak jsem to měl taky a když jsem toto pak vykládal jedné paní doktorce, tak z toho byla úplně hotová. Říká, a to jste přežil? Říkám, jo, tak jsou tady, jo. A nebo otráva krve, že jo. Jsme měli setkání léčitelů, to bylo v 90. roku a já jsem dělal v té době ninjitsu a jsem učil bojový umění a tak jsem chtěl ukázat, jak to umím, tak jsem se rozběhl a tam byla brána, že ji jako přeskočím, ne? Protože jsem byl dennodenně dobře trénovaný, no a tak jsem se rozběhl na tu bránu. A ono to byly dva díle, ty brány, a byly spojeny řetězem. A ten řetěz tam byl ledabile jenom namotaný, on nebyl utažený. A já jsem se dostal vlastně na jedno, jakoby to těžiště se přenechlo při tým přeskoku jinam, no a já jsem spadl hubou na zem a dlaní jsem spadl na štěrk. No a prostě jsem tu ránu tak nějak moc nečistil, jo. Neměl jsem čín za první, dubový kapky jsem neměl od dětka, jo, který by na to fungovali jednoznačně a neměl jsem jiný prostředky, tak jsem to jenom vomil v potůčku vodou a říkal jsem, to je dobrý, ne, to nechám. No a byl jsem tam přes noc a druhý den ráno najednou prostě divný pocit a už mě šla taková červená linka tady, takhle, směrem k srdci, jo. Tak jsem ještě sel do auta, odjel jsem domů. Doma už jsem měl pocity, jako blbě mě bylo, zimnicu, jo, a takový. A tak jsem vzal tenkrát 2 deci měsíčkovýho oleje, jo, taky u dětka, a ten jsem takhle si začal třít tady, jo. No a mezi tím vitamin C, prostě megadávky a ostropestřec a tady tyhle věci na játra. No a výsledek byl ten, že najednou se to začalo ztrácet, jo. A byl jsem v pohodě. A předtím, než se stal ten stav, než jsem si dal ten hrnek, tak jsem měl opět tunel světlo. Jo, byl jsem, jsem ulítl. Pak jsem si prodělal třetí, bylo mozkovou příhodu. Jo, to taky bylo záživný, jako jo. Kdy normálně si cestuješ tunelem. Bylo to, já jsem byl, nevím, prostě jsem přijel odkud si a kdo si mě volal, nějaký tenkrát pacient, a já jsem dělal biotroniku hodně, tak jsem působil na nějakýho klučiny, který měl leukemii a já jsem mu chtěl pomoct. Tak jsem se do toho obul a teď jsem tam dával ty energie, jenomže jsem zapomněl, že jsem řídil 300 kilometrů, takže prostě tu energii pro sebe už nemám. Jo? No a tak jsem zapl, co nejvíc to šlo ještě, říkám, já to dodělám za každou cenu a to byla chyba, měl jsem přestát. No a najednou ti se mě, najednou, jak když vypneš pojistku, tak jsem se zamotal, třísko jsem sebou a když mě manželka probudila, tak jsem si sedl a jo, teď jsem, blbě se mě mluvilo, ona, já zavolám doktora, říkám, ne, nech toto, jo, ne. Jem jsem vrtěl hlavou, no a tak vyplázní jazyk, podle toho to poznáš, jo, tak jsem vyplázel jazyk jenom, jo. No a pak říkám, kurňa, jsem měl pocit, že něco je tam špatně, ne, že něco je poškozený. No a bylo zajímavé, jak vždycky ti to něco přinese, tady tohleto, tak když jsem viděl ten tunel zase,
předtím, než mě probrali, jo, protože ono, ten návrat je vždycky takový nepříjemný, jo, když se vrací zpátky, tak jsem viděl to světlo a zase mi to řeklo, mazej zpátky, jo. A to si pamatuju úplně přesně, jo, a když jsem se vrátil, tak potom najednou jsem na sobě začal jako dělat a zjistil jsem, že mě nejde podpis. Já jsem šel do banky na účet, já jsem ti udělal podpis a oni mi říkají, to není váš podpisový vzor. Mm. Já říkám, no dovolte, já se tak podepisuju. Ne, neuznali mě to, jo. Tak 3 dny trvalo, než mě to naskočilo, než jsem normálně začal jako psát, jo. No a po těch 3 dnech mě přišla nějaká paní a já takhle jsem se na ní podíval a já jsem ji viděl do duše normálně, úplně přesně, jo. A od té doby mě šlo. Viděl jsem karty, tak mě dala jedna kartářka, mě dala Wernerová se mně, úžasná paní, tak mě dala takový karty, máme doma velkou arkánu, těch 21 karet, co máš jenom, jo. Tarot, já jsem je vzal, já jsem začal vykládat karty, ale ze zábavy, jako jo. A lidi chodí a říkají, mně se všecko splnilo, co jste mě řekl, jo, tak jsem začal z té Akaši číst úplně v pohodě, jo. Takže mi to přineslo toto. Aha, jo? Taky reštart. No a pak jsem měl, vidíš, pan kratší palec, pravej, aha, jo? Na tabulových nůžkách jsem stříhal takový ty padací obří nůžky. Stříhal jsem takhle silný plech a zapomněl jsem, že jak ty čelisti, jak sjeli, tak to nadskočilo a ten plech mě přímačkl k té podložce, mě přímačkl ten palec a cvak v rukavici, jo? Já jsem dělal tu rukavicu a teď jsem nevěděl, co se děje, jo. No a tak mě to zašili a to jsem ještě ustál, ale došel jsem dom a teď furt takhle jsem musel mít ruku na vrchu, protože jinak šílená bolest, jo. A teďka mě dali, tenkrát byla Algena, ne? Ty tablety velký, jo. Tak jsem si dal Algenu a říkám, musím to umrtvit. Blbec, jsem si udělal na mé 3 žičky kafe. Zapil jsem Algenu kafem. Pum! A už jsem tam byl. Tunel. Jo. Starý známý tunel. Takže to byla další zážitek. No a už jsi si to jako zastavil, je to, že už to jako nechceš, nepotřebuješ. Řekl jsem si, děkuju. Říkám, děkuju, pane, už to nepotřebuju. Tak, lebo jsem si vrávala, či náhodou ještě nepotřebuješ, aby to bylo 7, to tvoje číslo. Ne, 5 stačilo, 5 stačila, ale byl to fakt zážitek, jako mačka, že? Které, 7 životů. Které prostě už nechci zažít, jo, bylo to takový. No a to poslední jsem měl kombinaci otravy houb a salmonelu. A tam mě šlo těžce o život teda. Ale zase, víš, co bylo zajímavé, já jsem nikdy k tomu nezval doktory. Jo, protože já jsem si to nastavil, že se z toho musím dostat sám. Ano. Což se mě povedlo, u té salmonely to bylo úžasné, když jsem do sebe vpravoval kila jogurtu bílého, abych dostal tu mrchu ven z těla. Aha. Jo, měl jsem teda antibiotika, měl, protože to už nešlo dál, jako, protože to si člověk připadá, v té kombinaci s tou otravou si připadáš jak průtokové ohřívač potom, jo? Tady naleješ a tady teče čistá voda z tebe, jo? A cokoliv, rýžový odvary, mrkvový odvary, to vůbec nic, prostě to bylo bez šance. Tady jsi to nalila, uplynulo 2 minuty a bylo to ven. Takže úplně čistý. Krásná očista, ano. No, super. Detox. Akorát tam byl pak problém, tam nastal ten, že vlastně když jsem měl tu otravu, jo, s těma houbama, protože oni byli sice jedlí, ale byli asi zapaření nebo něco, a v kombinaci tady s tím, že jsem si dá ráno si dá volský oko, vajíčko, a nesmrdělo nic, všecko dobrý, akorát ten bílek byl malinko řičí, jako. A já jsem nevěděl, že tam číhá ta zkušební komise na mě připravená, abych si vyzkoušel tady to. No a v té kombinaci to mohlo být smrtelný, jo. No a když jsem ležel v posteli a najednou prostě je ti zlé, teď nevíš, kudy to půjde dřív, jo, teď jsi vyčerpaná a teďka najednou začalo takovej pocit, jakože něco odcházíš, jako odcházíš
A teď vidíš sebe a teď tělo cítíš takový vibrace, jak kdybys byla v mrazáku, jo, cítíš obrovský chlad a takhle se třepeš. A to mě pak rodina řekla, že mě nemohli udržet. Já jsem vibroval normálně takhle, jsem se klepal, jo. No a hrozná zima, že tam byla všude, jako no, jo. No já teda se čudujem tvoje manželke, že tyto všetky případy jako prežila, protože já keď si představím prežila. Z toho jej pohledu, že to je ještě horší, než před, ty si tam cestovala tunelom, ale čo ona zažívala, chudák? Tak oni, doktor byl daleko, jo, tak tam, než by dojela sanitka, tak tohleto, mohlo to být jinak, jo, tak do mě vpravili nějaké prostředky, co bylo C-čko, vitamín, ale to tam nevydrželo dlouho, to bylo fakt jak průtokáč. Na to do smrti nezapomenu, co to bylo, protože taková zkušenost je neocenitelná, jo, kdy prostě ty vypiješ čaj, někdo si myslí, že to v sobě udržíš, ale jak kdyby tady to nikde ne, jo, to bylo tady, a okamžitě ven, jo, z druhé strany. A říkám, no tak to je teda síla tady toto. A byl jsem šedivý jak ten náhrobek, tak jsem měl takovou krásnou zdravou barvu, že... Do modra už. No a druhý den, až jsem se vrátil zpátky, což bylo poslední, že pomáhej všem, jo. Já jsem nevěděl, že to znamená živej mrtvým, v té době ještě, jo. A pak jsem ti dělal ty tibetský mísy a takhle cínkám na tibetský mísy a přišla ke mně jedna osoba. Takže ty si dovtedy vlastně robil léčitelskou práci, teda ano? Léčitelství, alebo... bojový umění, svýmu synovi, který měl leukémii, jo, měl lymfoblastickou v roce 84 až 87, jo. Tak měl tu lymfoblastickou leukémii, tak on právě, když mě řekli, že beta je jenom 3 dny, jo, předtím ještě to bylo moje takové první setkání na živo inflagranty vidět ducha, entitu, a to se mě zjevila babička. Ta, jak jsme ji tam viděli, jo, u toho náhrobku, na tým hrobě, tak prostě se mě zjevila a sdělila mě, že klukovi hrozí nebezpečí a on byl za mnou tam v té místnosti, jak mám v pracovně, tak tam byl a on měl zánět slepáku. Jo? Takže jsme ho odvezli do nemocnice, prodělal operaci, po 7 dnech ho pustili domů, tak jak to bývá. Jo? No a přišel domů a babička se mě zjevila, že mu jde o život, mě řekla, já se nevěděl, co bude. No a on najednou začal z ničeho nic říkat, že umře, jo, a že o Slezině mluvil, furt o Slezině. V té době on byl 86, počkej, moment, jak to bylo, ať to neskondám, 86 se narodil, pardon, 94, 97, tak, jo. V roce takže to bylo tady 11 toto. Rokov? Mhm. Přibližně, no. Takže ve druhé třídě nebo takhle. A on vlastně začal najednou říkat, jo, že ho bude operovat a takové věci. On to viděl. On má ty schopnosti nějaký, jako taky po nás, po všech. No a já jsem mu nevěřil, ne? Říkám, vypadá v pořádku a najednou začaly 40 horečky. Tak jsme jeli do nemocnice a tam udělali rozbor a řekli nám, že je to špatný, že mu zjistili blastické buňky. Jo? No a že 3 dny mu zbývají života. Jo? No a tehdy jsme na tom dělali s dětkem kořenářem, s kamarádem, jsme na tom dělali vlastně celou noc, respektive od 9 do rána do 4. Jo? A podařilo se, že jeho imunita to začala zvládat, jenomže jsme dostali jako rodina jsme dostali na výběr, že teda, aby jsme nenarušovali léčbu, tak umožnit chemoterapie a umožnit i ozařování, takže ti musel projít, jo. Já jsem v tu chvíli věděl, že nemůžu říct, ne, já si ho vyléčím sám, to by bylo šílenost. No a tak jsme si domluvili s primářem, Doležalem tenkrát, tady v Brně, ve fakultní nemocnici a on souhlasil s tím, že tam ben dává byliny, víš, aby ho udržel prostě ty chemošky a tak. Jo? Jakoby ty vlastně vedlejší účinky té chemoterapie nebyly vlastně takový, tak řeší. Nebyly takový. No a dneska klukovi je 33, Kristovi leta, je v pohodě, je zdravý, jo, takže prostě zaplať pánbu za tu zkušenost, co byla,
jo, že jde to. Když věříš, tak to jde prostě. Jo, takže to taky byl taky takový zážitek, který mě přivedl k tomu, já jsem vždycky chtěl pomáhat těm lidem nějak. Jo. No a ty jsi teda dostal tu zprávu, že pomáhají všem. Pomáhají všem. Tibetská mísa. Tibetská mísa, a pak přišla ta paní a říká, tak co, už to děláš? Úplně cizí baba, jo. Mm-hmm. A říkám, a co jako léčitelství, nebo co máte na mysli? A ona říká, no to s těma dušema. Teď pomáhej ten duším. Mm-hmm. Proč to dávno neděláš? A teď jsem se pál, ona zmizela, byla pryč, jo. Jak anděl, jo, mm-hmm. prostě. Říkám, ty vole, no tak to je toto, jo. No a tak jsem pod tím začal tak jako pátrat a jakým způsobem a kudy hlavně, jo, protože to byly, v té době to ještě tak nebylo takový boom, jo, bylo to v Americe. No a tak jsem přes kamaráda zavolal té skupině TAPS, těm Američanům, protože jsem viděl to Lovci přízraků, ne, tenkrát to jelo na jakési telce a tak jsem se na to podíval a říkám, kluci, bych chtěl, si přeju, abych mohl mluvit s tím Jasonem Hayesem, ne, s tím zakladatelem té skupiny. No a najednou se ke mně dostalo telefonní číslo na něho do té Ameriky, tak jsem vzal kamaráda svého, který prodával v té době auta. A on říká, jo, já ti to přeložím, jestli chceš, není problém. Říká, počítej s tím, to bude nejméně tak 500 ten hovor, jo. On stál 2600 teda mezi náma, protože to bylo něco šílený. Až mě přišlo od tenkrát Telekomu, mě přišel účet, tak jsem myslel, že mě obejou, jo. Protože já se nevěděl, kolik stojí hovor do Ameriky. A my jsme kecali prostě, jo. No a od nich mám ten K2, ten přístroj, který jsme měli jako skupina první v Evropě. Oni mě ho darovali, to je dárek od nich, jsem dostal. A oni ho stvořili, oni jsou autoři, jo, to je mašinky. To je tak, když to člověk dá na tu správnou cestu duše, tak se otvárají dveře samé, že? Jakýkoliv, jo. Mm-hmm. Takže to bylo velice zajímavé s nima zkušenost a já říkám, já bych se k vám přidal s tou naší partou prostě, protože my jsme byli tři. A teď my jsme dělali šílenosti ze začátku, že jsme jeli s kamarádkou, jsme jeli do Mělníka autobusem, jo, s kufrem, v kterým jsme tahli kamery a vybavení, jo, všecko, už v té době, protože jsem vzal rodinný úspory a nakoupil infrakamery, jo, investice do toho. A teďka jsme dojeli do toho Mělníka a teďka říkáme, tak někde nás borec ubytuje nebo tohleto a bylo 6 hodin ráno, on nás nechal celou dobu, jsme seděli prostě v pokoji na sedačce a povídali jsme si, jo, až do těch 6 do rána, jo, od 6 od večera do 6 do rána jsme dělali to vyšetřování a teď jsme tam seděli. Tak nás zavezli na nádraží a teď my oba dva mrtví v tým autobusu, jo, normálně zpátky jsme jeli s pravým autobusem, ne, z Florence. Dojeli jsme do Brna a ona říká, nikdy v životě už nikam s tebou nejedu, jo? A tak jako už pak nejela, ale úžasná bytost taky. No a teď, když se hlásili lidi, jo? Někteří si ho představovali jako lov duchů, jo? Prostě během jezdí po hřbitovech, starých hradech a takhle, jo? A já jsem říkal, ne, to není naše cesta, my máme pomáhat rodinám, jo? A měli bychom pomáhat hlavně těm lidem a pak jsem došel na to, že je potřeba pomáhat i těm živým, nejenom těm mrtvým, jo. No a tak jsme udali pár případů, no a dneska to má za 16 let 530, dneska tak 531 případů. Vyřešených, jo, některý mám zdokumentovaný podrobně, že tam máš i historický srovnání. Jo, třeba měli jsme případ za Mariánkama, kde jsem tam měl přednášku, ještě jako se skupinou a teďka paní nás pozvala na statek a říká, je, nemohli byste přijet k nám, nám se tam dějou paranormální jevy. Já říkám, co se vám tam děje? No v domě u nás tam chodí nějaký voják ve staré uniformě a chodí tam nějaký děti. Já říkám, vojáka, děti, to může mít souvislost, ne? No a teď přijdem a začali jsme komunikovat a najednou koukám a v předsíni obrázek vojáka, jo. Říkám, odkud to máte? A on říká, no my jsme to našli pod podlahou, jako, jo, na půdě při rekonstrukci. A říkám, a
nebylo tam něco toto? A on říká, jo, že tam bylo jako, maminka psala jako synovi, vrace mi, tam napsala. Mm-hmm. A to se tak dřív dělalo. A on byl ve válce, mm-hmm. on padl na italské frontě a když se navrátil zpátky, tak prostě byl ten revenant, jo, jak ona ho volala, tak on ji provázel celý ten její život prostě a zůstal tam. A oni to oživili, jo. A teď my přes ten spirit box, tak jsme zjišťovali jméno, příjmení, on nám ho řekl. A teď všecko skončilo, jo, děti, to taky, ne, 8 dětí přišlo, jo. Já říkám, to musí nějakou souvislost. Tak jsme šli tam, jsme se ptali sousedí a tak různě, jo. A najednou si vzpomněli ti lidi, že tam zemřelo v tým sousedním baráku 8 dětí na tuberkulózu v té době. Jo, to byli oni. Takže taky tam zůstali, jo. Tak jsme to odvedli, vyčistili a teď jdeme, už odcházíme z toho baráku a tam byla taková obrovská mohyla, jakoby památník. A tam byly jména padlých vojáků. A tam bylo, že na té Piavě, jo, na té frontě, a teď tam bylo uvedené, že prostě tam padl a bylo tam jméno a příjmení toho vojáka a bylo tam číslo popisný, z kterého pocházel. Mm-hmm. Jo. Takže to jsme objevili jako důkaz zpětnej, mm-hmm. jo, taková zpětná vazba ti přijde. Tak jsme ho vždycky zapsali a tohle, jim, že pak jak začalo GDPR, takže jo, tak nemůžeš brát od lidí informace o jejich jo, rodině a tak, tak to přestalo. Ale mám to dva takovýhle štusy prostě záznamů, jo, co jsme dělali fakt ty případy a to jsou obrovský příběhy, lidský příběhy. To není o tým strašení, o těch děsech, jo, běsech, jak... Každý... Já myslím, že dneska už ani také to, akoby, vlastně to není třeba, protože to je akoby něco vlastně, aby... A možno, že aj z našej strany, že ja tiež, keď akoby chodia nejaké vhľady, potrebujem akoby nejaký dôkaz, aby som sa utvrdila, že to skutočne tak je, pretože ano, je tam ešte časť mňa, ktorá to spochybuje. Ale potom príde doba, kedy už to nepotrebuješ, pretože ty už vieš, kto si, vieš, ako to máš a začnú za tebou chodiť ľudia, ktorí ti tiež naprosto veria, pretože to vyražia druhé z teba. Takže už není treba nejaké akoby dokazovanie alebo niečo. A spíš aj pomáhame třeba živej v tom, jo, že třeba kamarádka, kolegyne, ktorá prostě je v částečné invalidce, chová koníky, jo, tam moje kolegyňka a potřeba pomoc, jo, říkám, tak čem mi pomoct, říkám, pro koně. Teď mě napadlo voda, symbol čistoty, jo. No tak prostě lidi, který ti, protože my vždycky chceme peníze za benzín, jo, neděláme to výdělečně, takže prostě veme si řidiča, nebo to, jak ten benzín někdo zaplatit musí, jo. Tak řeknete lidem, tak dobře, dáte nám na benzín tolik a tolik peněz, jo, domluvte se s řidičem a lidi někdo ti dá přesně do halířa, někdo ti dá navíc. A když dá navíc, jo, že řekla, ne, vy si zasloužíte mnohem víc, vy jste nám pomohli, tak říkám, to bude pro ty koně, jo, pro zvířátka. Protože ona má handicapovaný koně, slepou kobylu a takhle, jo, kterou nikdo nechtěl, ona ji opečovává, má úžasný prostě srdce těm zvířatům, jo, a má pse, má kočky a stará se o to a nechává to očkovat a očervovat, jo. Takže vždycky se ty kačky hodí nějaký, jo, ale protože já dělám bylinky, jo, já prodávám bylinky, u dětka kořenářa teďka dělám kurzy. Vodu, jo, tady ty věci, proutkařský kurzy, léčitelský kurzy, takže pod tímto směru a pak mám tu školu Ghost Hunters Academy a kdo chce do té školy, tak musí projít výběrovým takovým kurzem, kde na něho nakladu obrovskou zátěž na ten den, abych si vyzkoušel, co v něm je. A když v něm je ta jiskra, ta dobrá, tak mu nabídnu, že může pokračovat. Jo, a pokračuje 3 roky. Jo? A během těch 3 let jsou na něho kladeny nároky, jaký kladu já na sebe, ty stejný. A když to vydrží, jo, což třeba bylo 40 lidí, ze 40 lidí do školy šlo 10 a dneska tu školu je tam 5 lidí, který zůstalo tomu věrný, jo, a chcou to dělat doopravdy, že k tomu jenom, že tam taky máš, někdo má závazek, jo. Ženská plná elánu a najednou buc, změna, otěhotní.
tak nemůže jít lovit duchy, jo? Když potřebuje do hmoty, tak nemůže být v duchovnu, to nejde, jo. Takže prostě těch lidí není tolik, jo, ale jsou to zase, jsou to ty diamanty vykřesaný, jo, protože ten diamant, jak ti vznikne, vemeš kámen a běž ho brousit neustále a furt, jo, a furt je na něj okladená zátěž, úkolí. Různý, teď prostě ten člověk prožívá třeba, když se odebře tady tomu světu, tak najednou začne prožívat ty příběhy těch lidí. Jo, a teď záleží na něm, jak to... To je právě to čistěně, jak jsi hovoril, protože tam pobíráme toho kopec. No. Ale já, možno, že já bych to takto ukončila, protože to je strašně zaujímavé, čo hovoríš, a těch příběhů za těch 16 rokov je strašně moc. Je to tak moc, možno na závěr bych som dala nějaký tip pro lidi, který teraz já vnímám v mojom okolí, že se děje to, že se často začínají ozývat ty vlastně mrtví z těch rodů a přicházejí zpět a možno potřebují nějakou pomoc odvést. Tak jako keby jsme my doma takto chceli nějakou babičku, dětka si prostě pokud odvěst, je to doma, tak... bez problému. Pokud je to doma, tak já lidem říkám, najděte v sobě tu sílu té víry, obraťte se k Bohu, vezmite, i na Google dneska je Bible Kralická. Vemu Bibli Kralickou, která je tak nejblíž, dá se říct, takovej ten překladům té původní Bible. Jo? Je to ve staročeštině teda, nebo staroslověnštině spíš. A vezmite ji a najdete tam žalmy 23 a 26. Tyto žalmy se dřív četly při obřadech, když byl pohřeb, tak se četly na pohřbu při tým obřadu u hrobu. Na odchod té duše, aby to měla smířený, aby mohla odejít a takhle. Jo. To se dřív četlo. Dneska si můžeš všimnout, že třeba protestanti to používají v Americe. Jo, hodně to slyšíš v těch filmech. Jo. Ten žalm začíná... Hospodin je svůj pastýř, s tím to začíná. Jo? Žalm Davidův je to. To je ten základní. Kde je všecko, jakoby, co obsahuje ta pokora, ta úcta, ten respekt. Takže sedne se rodina, když to je v rodině. Jo? Sedne se rodina, zapálí se svíce, odříká se sedmkrát za sebou, zase ta sedmička, vidíš to, jo? Se odříká, ten žalm Davidův se přečte, a pod tím sedmým přečtením se vyzve, aby šel za světlem. Když to je v rodině, tak na 100% prostě odchází vždycky. Pokud je to tvůj rodinný blízký příslušník. Jo? Pokud je to cizí, tak nechce poslouchat, jo? Protože většinou ti lidi, když to je někdo cizí, jo? Něco se tam třeba stalo před lety na půdě, někdo se nám oběsil, tak to člověka neznala. Takže si přestanou věřit. A jakmile ztratíš víru, no tak oni už řeknou, hele, ale jaký máme mít respekt, když ona vůči nám nemá respekt. Jo, ta víra je ten respekt vůči ním, protože já najednou vím o tom, že je mám odvést. Ale tomu, abych je mohl odvést, tak napřed musím mít, jak se říká, zametený před svým vlastním prahem, urovnaný myšlenky, jo. Já vždycky, když je například říkám, musíš mít čistou mysl, čistou duši a čistý tělo. Jo? A keď si možná někdo není úplně jistý tím například, že se tam nedokáže dostat, lebo někdy to není jednoduché, tak prostě zavolat pomoc. Zavolat, nebát se. Já dennodenně radím třeba 10 lidem, jo? Po telefonu. A někdy stačí, že je uklidníš, jo? Řekneš jim, prosím vás, nebojte se. Jo, třeba ti řeknou dcera, v její blízkosti, její třeba 17 let se posouvají třeba předměty. Říkám, no holka je šikovná, holka má telekinetické schopnosti. Jak to máme ověřit? Pak jim poradím ten test, ne? S tou pyramidou, tak že to, se udělá z toho alobalu na tu jehlu a řeknu, ať si zkusí rukou, toč se doprava, toč se doleva. Dát mentální příkaz. Když se jí to podaří, že se jí jedno otočí, no tak to může jenom zdokonalovat a může se to hodit na jiný věci, jo. Takže prostě len zeliminovat, co všechno okolo to může být, aby tam nebyl ten strach, že to nemusí vždycky být zrovna nějaká entita, přesně která tak, škodí. Přesně tak. Nebývá to škodění, není jejich prioritou. Oni škodí těm, který škodí druhým živým většinou, jo. To znamená, pak najednou zjistí, že třeba, já nevím, kde je alkohol. Hodně straší, kde je alkohol, kde jsou drogy, jo. Ano, ale tam...
Tiež sme mali podobný rozhovor s jednou šamankou, ktorá tiež hovorila o tomto, že tam to privoláva potom úplne iné bytosti. Přitahuje. Přitahuje to zlo, ale nejenom ty mrtví, i ty živí. Jo, k tomu člověku se no vážou. To je vibrace, prostě to, přesně. Tak je to vlastně přitahne vladí, a nabývá to aj na síle. Jo, i oni dokážou nabývat na síle zlem. Jo, protože když budeš nabíjet zlo, tak to zlo poroste. Jo, když budeš nabíjet dobro, poroste dobro. Je to ten vlk, kterého živíš, alebo jak se to hovorí. Přesně tak, který ho živíš, tak no. ten má prým teďka, jo, v tuto chvíli. Mm. Ale každý člověk má v sobě jak tu dobrou stránku, tu špatnou, záleží, kterou chce živit. Tak. Jo, je to o tom rozhodnutí. Ano, tak a já myslím, že je to krásná vlastně myšlenka na záver. Takže já ti děkujem za tvoj rozhovor a za prácu, odvádzanie duši. Rádo se stalo. Že tu máme někoho na ošetrenie tohto neviditelného světa. A budu rád, když lidi třeba najdou tu cestu, jo, a chcou třeba tady toto se učit, jo, budu rád, je třeba potkám v září, budu dělat kurz, jo, protože mám ty svoje webovky, je to jednoduchý, www.proutkarybrno.cz, jo. Ono to bude v popise aj toho videa. A tam mám to GHčko, jo, Ghost Hunters Academy, protože když jsem dal škola duchů, tak prostě všichni nesmyslné, tak říkám, tak dobře, dáme tomu název prostě, ať to hledají ty ovladače, co jsou, jo, ty vyhledávače, tak jsem dal Ghost Hunters Academy, jo, ono to zní jako akademie a teď ti volali ti, kteří závidí, jo, ti, kteří ti závidí a nemají sami na to, tak ti budou závidět dál, že jo. Ty, kteří to pochopí, tak si řeknou, ale vždyť já to mám v sobě, vždyť já to můžu zkusit. Já potřebuji, někomu stačí o informace, aby se rozvinul. Jo? A já dělám takový jednodenní kurz, kde ty lidi pozvu na víkend na Vysočinu a tam si povídáme o všech těch stránkách, oni kladou dotazy a já jim říkám, jak se používají ty přístroje, jak se používají třeba kamery, od každého střípek z té školy celý. Jo? A pak závěrem každý jdeme do lesa, dostanou půjčenou infrakameru a necháme v tom lese, aby si šli třeba 200 metrů sami. Taky Blair Witch. Jo? Ale já je sleduju druhou kamerou. Mm-hmm. Aby se jim nic nestalo, tak je sleduju druhou infrakamerou. Jo? Třeba z 10 metrů jsou furt v její blízkosti. Ale oni to neví. Jo? Takže každý si vyzkouší, jak je to ve skutečnosti. To nebyl toho strachu. A no, jak byli jsme na místě, kde třeba se paní zemřela v chatě. Zahradní chata, jo, v lese jako. No a tak říkám, tak zkusíme komunikaci. Říkám, mohli bychom zkusit, ona je tady přítomná. Teď jsem se jí zeptal, jestli chce. Jo, kdyby řekla ne, tak prostě se dál nezajímám. A nechal jsem ty lidi, že jsem jim, aby si ho vyzkoušeli. Půjčil jsem jim ten spirit box a říkám, bát se nemusíte, zkuste s tou paní promluvit. Jo? A oni, můžete mě říct, dobrý den, můžete mě říct, jak se jmenujete? A teď ona třeba řekla, Boženka. Jo? A mohla byste říct, jak jste umřela? Jo? A ona, infarkt. Jo? A teď říkají, tak dobrý, tak si ho zapsali, jako ty, kteří mají zájem o tu školu doopravdy, na tým prvním kurzu, tak si ho zapsali a my jsme došli zpátky a teď jsme se o tom bavili a druhý den jdeme po dědině a teď taková stará paní a říkám, tak se zeptáme, ne? A říkám, prosím vás, ta paní tady v té chatě, tam zemřela nějaká, a říká, jo, na infarkt, Božena, a teď řekla příjmení. Říkám, děkuji. A teď ti lidi najdou, vidíš, jo, jak najdou, ty brďo. No to je úžasný, jo. No a pak mají ten závěr, když jdou v tým lese, říkám, hele, pokud Boženka se vám má ukázat, no tak to budete mít na kameře, jo. A když jsou tak ten záznam, co si nahrajou, tak říkám, tak je tvůj, jo. Nahraje si záznam, tak ho máš. Takže to je ten prvotní kurz, já ho mám nazvaný basic, jako, jo, jako ten základ. Takže ten první kurz a pak, když chce jít do školy, tam už je to náročnější. Tam je psychologie, je tam liturgie, teologie, jo, protože všecko musíš vědět. Pak je tam technika, jo, což se nelíbí třeba moc ženské technika, jo, protože říkají, a já jim potřebuji s kamerou umět. Říkám, ne, všichni tak všichni. Já nemůžu dělat výjimku, že někdo řekne, hele, já tady tohleto nechci.
Jo? Mm-hmm. Ne. Je potřeba umět všechno, protože ty musíš, když jsi v nějakým týmu, musíš být schopná zastoupit kohokoliv z toho týmu. Mm-hmm. A umět to, co umí všichni. Jo? I v tým odvádění každý je nahraditelný. Ne, že jeden prostě onemocní a no jo, no, my nemůžeme jet. Mm-hmm. Ale ona má ty schopnosti a už je nikdo nemá. Mm-hmm. Jo? No tak to můžu rozpustit. Jo? Ne, každý má v sobě, každý bez rozdílů. Takže každému přeju, aby se to rozvíjelo, tady to do budoucna. Jo? A pokud budu moc, tak to budu učit. Jo? A potom ti, který to učím, tak zase to budou učit i další, aby se ho předávalo. Třeba i z generace na generaci se ho předává, protože je to úžasná věc. Jo? Tak já ti děkuji za to. Ano, je to super. A snad v nějakém dalším videu. Taky děkuju. Ahoj.